acasă. Happy yet! Go, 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 go! Go, yet! Sunt pârnicova prințesa, ha-ha-ha. Mi spala sense se všema, se kterým rozbývala, a proč nikto jej nemala. Yet! O tom vím ti jednoduše, zaspívam ti do rána. Přikrám moje šerešně, se pohývám, pohvící mě. Nikdy nebude to jiný, zajímá mě to, já necítím potřebiny. Tady máme tady ochlapa, hoši, jde se! A už ty vole, já tam vole! Přijďte všichni do mostu, páři jak svině! Ty vole, bacha, vole! Jdeme na moc rychlý, jo, to neumíme! Ale to si
kolečky, no. Kdyby náhodou jsme si chtěli udělat nějaký dream. Já čekám, kdy mě chytnou policajti, já se tady jezdím jako plážu, plážu. Ona tady chce stupky, ale jsme v Mostě, tady nás nikdo nezná. Ale čistupky, jdem do Olympie. Tak Pavlosi, tak kolik a kde se sejdeme? Už jedeme zpátky. Zase 10 lidí. Na co se ti ptá 10 lidí? Že nás sleduje 10 lidí, vole. Jo. Asi nikdy takhle sledovaná nebyla. Maximálně na Primě, vole. Hele, tak když asi takhle, ty pičo červená. Ona, hele, ona má herpího, jo, takovýho brouka, znáte to. A ukážeme vám, jak pojedeme 180. Vole, 180 normálně jede bázer, holka. A když se dostaneme na rychlostku, tak krásný zvonečky. Pojedeme tak 60. Jaký zvonečky, Fando, ty vole, teď žádný zvonečky nemáme. Jemu asi zvoní v hlavě už. Hele, Pavlosi, tak kde se sedem v té krupce? My už jedeme z Mostu. Jo, on mi sám ty sponečky. Jo, sponečky, aha. Tak co, lidi? V Mostě to vůbec nežije, tady je mrtvo. Jezdíme tady, ty vole, zákaz, nezákaz, jedno sběrka, nejde sběrka. Tak co? Ale mám na papáno. Máme na papáno, byli jsme v Mekáči. Nevíme, že pro kraťasy. Čau. Úžasný mikin. Benga. Pak jsme viděli hezký mikiny. To bohužel taky ne. Tak ty pičo. A tak jsme si dali mekáč. Jasně, ty vole. A jedeme pryč. Jedeme zpátky do Teplic. Takže nějaký srazy? Ty, už mi někdo volá. Už... Hej, ty vole! Přijmej přenos. Maminka, ne babička. Babička. Ona jí volá babička. Tak to si zasmějem. No, papi, já jsem v Mostě. Tak ona mi zavřela očinko. Nikdo nám nepíše. Ahoj. Ahoj, babičko. Co dělám? Teď jsem s kamarádkou v Mostě. A zahájíme živé vysílání tady. Jo, mamče je na zahradě. No, ona asi nechala telefon doma. Tak jo, ona je ze standu, oni přijeli děti, takže doma. Už ho pustili. Hmm. Už ho pustili, no. Ani nemáš telefon za jízdy. Jo, jo, tak já se stavím zítra u tebe ve městě. V práci. Kráso, hej. Jo, vlastně on už zítra není svátek, vej. Tak nějaký srazy v Teplicích, jedeme z Mostu. No, tak napište. No, já vím, že máme volno my. Zavolaj, já pojedu za chvilku domů. To říká, přijedeš ve 12. Asi jo, no, je teplo, hezky. Zítra budeme grilovat s mámou. Jsme se domluvili, že jede Tomáš z Mostu. Takže nikdo nic, jo? My se nudíme, nějaký sraz, jedeme z Mostu. Nuda. Tak já se zítra za toho stavím v Teplicích a domluvíme se. Telefonuje zařízení, jo? Ne, to dám na Bengáše. Ahoj, babičko, barbít. Ahoj, mám tě ráda, ahoj. Tak nejdu žádný sraz. Já jsem to musela tisnout, protože... Nudíme se. Babička, jdeme ráda z přiloučení. Odpočítáváme. Odpočítáváme? Jo, máš tenhle kapír. Jo! Jedna, dva, tři, tuli, tuli. No, takže nikdo nic, jo, žádný sraz, jdeme z Mostu a nudíme se. Tak v Teplicích, teď vyjíždím z Mostu. Teď vyjíždíme z Mostu. Je 8.02. Tak nám někdo počítejte, v kolik budeme v Teplicích, protože ona má herbího. A ten normálně jsem jela sem do Mostu 180, já myslela, že jí vyskočím, má mě při jízdě. A jedu, hele, policajti asi. Policajti, no máme taky na toči. Jdeme 120. Jdeme 120. Vím chvilky, vidíte to, ale bázen. A co v Bylně, pokud až budete projíždět? 140. Můžeme, hele, Járo, ale kde přesně v Bylně sejdem? No počkej, my už jedeme, jo, v Bylně. V Bylně, ne? No, my jedeme teprve. My teprve někdo míříme z Mostu, Járo. My to bereme přes Prahu, Járo. Ne, v Bylně se sejdem, tak u Teska. Za 5 minut. Za 5 minut u Teska, stíháš. Hele, posral nás tak, tady. Ty vole.
holky, holky, holky. Rouku, telefon! Telefon! Holky, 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 holky! Holky, holky! Do prdele. Máte telefon? Teda, ty můj duda, ty je můj. Obrníte! Jo, dechá i ta druhá. Je tady zakrněná u volantu. Rychle. Není to nic velkého, nějaký drobný odřeniny. Ty krve tam není tolik. Dobré. Dýchejte, nevypejte se, dýchejte. Zapříte pro hlavu. Mám? Jasný. Mám? Jo, holky. My jsme tady autem, já jsem tady zrovna. Mám. To hrozně těžce dýchá tam tala. Nemáme jít tam, no? Radši to by udělej. Ležte. Bude to v pořádku, sanitka už jede. Ležte, prosím. Ležte, nehýbejte se. Nehýbejte se. Ne, o tu zastávku, co si dát, jedno auto. Ležte, v pořádku, sanitka už jede, nehýbejte se, prosím. Ať si neublížíte, ležte, prosím, sanitka už jede. Ležte, prosím. Ruka. A ta druhá chrčí, nemůže vystoupit. Ležte, prosím vás, ležte. No, ale tohle ta jedna by mohla vystoupit. Ta jedna... Spolujezdcová strana je jakoby odevřená, tam se dá s tou stranou do toho auta. Ležte, nehýbejte se, prosím. Zvládnete se postavit? Jo, nechá v fontě. Jasný. Pořádku, ležte. Ale hejbe hlavou. Slečno, prosím, ležte. Slečno, ona vypadá, jako kdyby spala, jako kdyby chrápala. Slečno. Ležte, prosím, ležte. Ty tady máš kusanice. Ona má stisknutý zuby. Ležte, prosím, ležte. Ne, dobrý, zakloníte no. Dobrý. Jo, zaklon. Jo. Hlava zakloněna. Ležte. Jo, mluvíme s ní.
Nejde to, ležte, prosím, nehýbejte se. Ne, ležte, buďte. No jo, vypadá, že si teď dýchá líp. Kde ten blad? Jo, jo, jo. Ležte, prosím, ležte, nehýbejte se, prosím. Ano, ležte, prosím, nehýbejte se. Ležte. To bude dobré, ležte, prosím, nehýbejte se. Ležte, prosím. Ležte, nehýbejte se, prosím. Máš vodu, pomoci? Já se jmenuji Iva. Ty vole. Tam je ta akorát voletá ale vera. Ze Zlína. A jsme tady zastavili. Vnímáš? Tady jsou ležte už jede, nehýbejte s hlavičkou, nehýbejte prosím. Bolí, nehýbejte prosím za hlavou. Měla pás, neměla? Já jsem měla pás. Měla jste pás? Ona měla, jsi se ho rozepla. Ležte prosím, nehýbejte se. Nemám vodu. Ten kámoš odal tak vodu. Ležte prosím, nehýbejte se. Nehýbejte se, ano. Ležte, prosím, ležte, ležte, ať si neublížíte. Prosím, ležte. Radši se nehejbe, ať se ti to, víš? Ležte, už pomoc už jede. Už jede pomoc, vydržte chvilečku. Vydržte. Bude to dobré, bude to v pořádku. Vydržte chvíličku, vydržte, prosím, vydržte chvíličku. Prosím, nehýbejte se. Vydržte chvíličku, oni vám pomůžou. Uvidíte, to bude dobré, bude všechno v pořádku. Dejcha. Je tady ta voda někde? Není právě. Chvíličku vydržte, už teď budou, za chvíličku vám pomůžou. Nějaký hadr nemáte, nějaký hadr nebo něco. Cože? Hadr nebo něco. Láža. Nemám. Hado. Nedávej, jenom to nalej to na ní. Na ní jenom. Ne, nedávejte pít, prosím. Radši ne, ať se jde to. Třeba i pole hlavu. Třeba jakoby... ovlažit, dejte mi na ruku. Tak. Já vás trošičku ovlažím hlavičku, jo? Vydržte, bude to dobré. Co se stěžuje? Co jí bolí? Tady tato hlava jí bolí. Říkala, že ruka, ale ona možná měla jenom zalehlou. Uvidíte, to bude dobré, oni vám pomůžou. Ne, nehýbejte se, prosím. Tak, já vás uvlažím. To bude dobré. Bude to všechno v pořádku. Uvidíte. Nemůžete, prosím vás, nehýbejte se. Jdeme na ruku. Nehýbejte se, to bude dobré. Za chviličku přijedou a pomůžu vám. Jazyk? Co? Ne, radši nepijme. Za chviličku tady budou. Tady ze strany má díru v krku. Já ji teďko držím tu díru. No jakoby neteče, ale mi přijde, to má prostě jakoby, že... Dobrali jste se v autě. Nehýbej se, prosím. Ne, nehýbej se, prosím tě. Můžeš mít něco ze za... Nehýbej se hlavně, prosím. Zůstaň s hlavičkou opřenou. Vydrž. Má zlomený prs, ale otevřeno. Má zlomený prs, ale má chlup. Tam má díru v krku. Čau. Hele, tady můžete mi líst nebo ne? Co vás bolí? Tady to z mojej strany má, jakoby tady díru. Ne. Může vylíst nebo nemůže? To někdo vytáhnout. Ale vy můžete vylézt nebo ne? Co bolí? Jsme na tom tady, koho potřebujete vyndat? Nej tu. Dobra, tak pojďte ven, jo. Ahoj. Ale tady se to na máme co jo. Máš marťánu nějakou saturaci nebo něco? To vyneste rovnou. Pepo, saturák tady pro tu. Saturák. Co vás bolí? Hlava. Hlava, jo. Takže tady na
ty nosítka, jo? Jde tady na ty nosítka, no. Mama, můžete hejbat normálně. To vypadá dobře, jak máme rovnou na panici. Ale ty sníky, jo? Hned jenom jí dáme žílu, jo? Ale tady máme dobrou žílu, tady to půjde, jo? Hele, vůbec jedu mi od začátku? Jo. Já jim to podržím a můžeš to. Tak. Ale to vypadá, že my si budeme brát tuhle. Souhlasíme spolu, když se máme ten potřebu. Nikdo další tady není, jo? Zatím asi ne, jo, nevíme, nikomu jiném. Zdeňku šetrně hodně, jo? Dobrý. Hele, nepůjde, tam je sedečka. Já ji nadzvednu. No a maximálně jeden, nebo se tam dostane, ale moc mi nepomůžem tady z té strany. Jirko, jak vypadají ty nohy? Jirko. Zdeňku, ty nohy vypadají teda jak? Bude to nebo? Nohy vypadá, že má... Máme připravit ten vyprošťovák nebo ne? Ten, ne, ten... Zatím ne. Zatím ne, jo? Můžeme, jo. Tři ty nohy a na tři. Vždycky na tři si řekneme, trkněte si tři vždycky, jo? Jdem raz, dva, tři. Tak. Můžete někdo chytnout? Já držím hlavu. Máš, doktor? Jo. To tady druhý dáme na ještě kousek, jo? No.
Můžeme na tři, jo? No. Ještě kousek. Raz, dva, tři. Ale tam se válel ještě mobil, tak... Jo, spolu je skyně, občanku. To je tady číslo. Prostě 784-790. Tak chvíli. Ale obsat, vyfotit ne, protože jsme nesprovozněli kopírku. Mám je nafocený na foťáku. Jo, dobrý. Ты знаешь,
vysílání jede na místo táta. A kdo co vysílá? Něco, že vysílal živě, já teda nevím co, jestli byla měl zapnutý mobil. A... Tam je náš. Auto teda vysílala tomu operačnímu. A co tam mastíš na mobilu? Auto, co mě mají. Je všechno. Auto. No tam je, do historie zajet jenom. Já to nevím, kde to je historie. Tady.
dobrý den. Dobrý den. Já jsem volal. Jo. No, tady máte občanku mojí dcery nebo kluka, jsem se. No, tak se chci to zkou. Zatím nevíme, co se dělo. Děvčata byly vyproštěný. Budou převezený do Ústí. Jestli tady ještě je vrtulník, tak by měla být. Je tam vrtulník. Holka vrtulník. No. Tak k doktoru. Bližší informace u doktorů na ten zdravotní stav. Můžete podepsat na to, že no. Byla na místě řidiče, vypošťovali z místa řidiče. Hej, voda je blbá. Koupil auto, vás koupil takový, učí se jako sraž. A můžete někoho zeptat, tady je... Doktoři, tady máte defekty první sanice, by měla být v pohostině. Když on se přijede a bude na mě řvát. To je konec. To ještě jenom, či je to auto? Ona, majitelka. Ale jak se jmenovala? Barabášová. Barabášová, jo, dobrý taky. Barabášová. A kámoška má úplně stejný, víš? Už si pozná, ne? Jak zná? Thank you.
její mobil, no. Prosím vás, a vy jste teda čí otec? Já jsem otec Nikoli Vorlový a ta prý neřídila, ta jela sanitkou. No tak víte, co jsem přišel. Jo, pořád to nic, pořád. Já se omlouvám, já tak chápete mě, já mám nervy. Takže volal otec řidičky, takže já jsem s váma nemluvila. Takže já mám jich záru napsanou. To je Vrlová basku v Lesklině. No, já vím. Ne, paní nevěděla, jsem se nepředstavil, já se omlouvám, no, ale jsem nevěděl. Řekli vám doktoři, co... Nějak seklo. Je to nějak vypnou, tady ty telefony.